Ačkoliv se to může zdát některým z nejmladších Čechů překvapivé, měli jsme kdysi armádu, která bojovala za to, čemu se říká vlast. Bývali kdysi mužové a ženy ochotní za tuto zemi cedit krev a třeba i umřít. A to všechno proto, aby se mohli vrátit domů. Jejich cesta byla složitá a krutá. Pro stovky z nich ta poslední v životě. Když měli domov na dosah, postavil jim nepřítel do cesty poslední překážku. Poslední, ale důležitou. Ostravu proměněnou v pevnost. Na Moravskoslezské oblasti závisí teď 80% všeho německého průmyslu. Jestli vydáte Moravskou Ostravu, vydáte celé Německo. Tak pravil velitel vojáků, kteří město změněné v pevnost bránili. Ostrava je ocelové srdce republiky. Je v zájmu celého našeho národa, aby její potenciál zůstal zachován pro poválečný rozvoj republiky a byl ušetřen škod a rozvrat. Tak pravil československý politik a představitel komunistické strany, připravující se k převzetí moci ve státě. Tanku bylo tak málo, že to nepředstavovalo žádnou jednotku. A už na samotné Dukle naši vojáci byli zařazeni jako pěší jednotka. Před útokem bylo, že těch 90%, že asi se nevrátím a že půjdu za svýma kamarádama. To znamená střelenej nebo rozbitej nebo mrtvej. Nás bylo 10 velitelů, jo. A 6 nás spadlo. Nedovedli odhadnout cílu nepřítele a tudíž naše jednotky v sevřeném tvaru, v pochodovém tvaru vlastně napochodovali až před přední linii nepřítele. Tak pravili unavení a ušpinění vojáci, chystající se na další kolo umírání. Tankový prapor první československé samostatné brigády v Sovětském svazu, který se 4. ukrajinským frontem osvobodil Ostravu, vznikl 26. července 1943 v Novochopesku. Řada jeho tehdejších posádek se však až na hranice Moravy nedostala. Zemřela při bojích u Kyjeva, Vasilkova, Bílé cerkve a Horní Tikiče. Vojáky však bylo nutné nahradit. A tak se stalo, že v tancích, které se byly u Ostravy, bojovala většina mužů, kteří Československo nikdy neviděli, přestože byli Čechy. Já pocházím z Volině. To je, před válkou to bylo Polsko, měli jsme 25 kilometrů k ruským hranicím, Ostrov, to bylo jako poslední město před námi. No a jsem jako ten volinský Čech. Já jsem chodil do školy smíšené, v okresním městě jako v Lucku. Rovněž byly lavice, kde jsme seděli ve třech. Seděl jsem já jako Čech, uprostřed byl Ukrajinec a na konci byl Němec. Artur Hildebrand, to si pamatuju do dneška jeho jméno. Jako jo. A naproti přes uličku seděla židovka, holka. Jako jo. A ostatní byli Poláci. Jako tohleto. Ale v té škole neexistovalo nějaká vřavost, že ten je ten nebo onen. První, co nás právě jako rozeštvalo, bylo zabrání Sudet, Poláci vzali tady Slezsko a už se posmívali Čechům. A já jsem byl Čech, to už já jsem v té škole začal trpět. Poláci byli proti nám, i z Dolbunově v Rouně, v Lucku byly české školy, vytloukali okna, nechce člověk, byla to jenom taková, víte, jak se říká, hodečka. Úplně se nám ty Poláci vysmívali. Jako za Olze, oni tomu říkali, tady to Slezsko, co jako zabrali. Jako. A pamatuji si tu průpovídku těch Poláků do dneška. Známy žádný chichy chacha, co znamenalo hacha. Jako jo, my jsme Poláci, my se budeme jinak bránit. Jako, jo. A říkali oni, krev plakali, tady ty Slezáci pod československou vládou, proto my jsme je museli osvobodit. 17 režimů se vystřídalo na Volyni
a každý přišel a každý bral. Nikdo nepřišel, že by něco dával, ale bral. Když se Hitler vlastně dohodl se Sovětským svazem o rozdělení Polska, že ano, no tak my jsme připadli tehdy, 17. září to bylo, roku 1939, kdy Polsko padlo a k nám vlastně přišli rudárměci. Za Polska za míru bylo dobře, a když přišel Sovětský svaz, ty kolchozy, to všechno jako šlo do kolchozu, na to víte. Už na nás tlačili i ty místní Ukrajinci. Vznikaly tam ty tlupy banderovsky. A Češi byli majetní. A každý přišel a bral. No my jsme chtěli pořád do Čech. Furt jsme chtěli jet. Jenže to nešlo. Za Ruska jsme se nemohli do Česka dostat. Jedině z naší československou armádou. Když se vrátila fronta směrem západu a byla osvobozena taky i část Ukrajiny, kde se volí nachází, tak jsme všichni volináci, ti, co jsme mohli prostě jít do armády, jsme houfně do té armády československé odcházeli. Narokovala nás tehdy kolem 12 tisíc. Z naší vesnice nebyla veliká, asi 45 nebo kolik čísel to bylo, tak 72 a z toho dvě ženy šly. Československo nikdo nikdy předtím z nás neviděl. A ta nejistota v tom kraji v nás rostla natolik, že necháme majetky, necháme všechno a půjdeme osvobozovat vlast, aby jsme se do ní mohli vrátit. To byl účel náš. A proto jsme šli dobrovolně. Pozor, my jsme byla dobrovolná armáda. Tank, vpřed! Zpočátku se nedalo hovořit o nějakém tankovém výcviku. Cvičilo se pěšky po takzvaném tankovém. Museli jsme se naučit jednat jako jedno tělo, jeden muž, tedy celá osádka. Mělo to něco do sebe, ušetřila se spousta nafty, šetřily se stroje a tak podobně. Už nikdy v žádném opravdovém boji v opravdovém tanku jsem se tak nenaběhal. To se prostě rozneslo velmi rychle, že vrovno je vojenské velitelství, které odvádí, provádí odvody. U odvodu u mě byl hrdina Sovětského svazu, tehdy ještě rotmistr Richard Sesařík. Byli jsme slyšeni do půl těla, on poplácal mě po zádech tankistům a já jsem byl strašně rád. Byli takový mladíci, že když ho uviděli, tak řekli, chlapče, běž domů. Teď ty ještě musíš mít maminčinou ochranu. Já jsem začal jezdit vlastně od svých 16 let. Jsem jezdil. Nejdřív jsem jezdil samohybkou SU-85. Co byli mladší, hoši, a hlavně na pohled, vypadali dětinsky, no tak si připisovali roky, aby mohli do té armády být přijati vůbec. Mně bylo 19. A my jsme ještě nesme dostali tanky, tak půl hodiny jsme museli dělat rozcvičku, být venku v lednu. Pamatuj, to bylo po 20. lednu, do půli těla. Některý jsme dostali hnisanou anginu. A já dneska mám ty mandle vyhnilý, ten jazejček nemá. Až potom přišel rozkaz od velitele brigády, že jsme nesměli půl hodinku dělat. Jsme leželi jedno na ošetřovně, teď mě dali takový řebříček jako do pusy. Lékaři, nebo jak jsme jim říkali, lapiduši, vzali takový klacek, tam vzali vatu, namočili jodu a teď vám tam, víte, jako tu pušku protahovali. Oni vás jsme nemohli dýchat. Hníz, že je vám všech políkat. Říkalo se, že nebejte zase příprava na Ostravu ostravské, takže musel být prapor jako izolovaný. Poněvadž to bylo to jeden od druhého dostával, to nebyla taková hygiena, jako dneska jsme, že to ze šálku pil jeden a vařilo se a všechno možné. To by to byla to válka, že jo, tak se nekoukala, jestli tam vydržíš dejchat, nebo jestli tam padneš, nebo je to válka, to se nedá. My jsme byli jedinou armádou,
druhé světové války, prostě proti hitlerovské koalici, který jsme byli armádou dobrovolnou. Po rozpačitém vstupu na území republiky na Dukle museli vojáci Československé tankové brigády vstoupit do republiky ještě jednou. 10.3.1945 začal útok na Ostravu ze severního směru. Po 8 dnech byl zastaven, i když podle plánu měla být vojska už u Olomouce. V náhradním bohumínském směru se postup také nezdařil. Velení 4. ukrajinského frontu proto opět přeskupilo svá vojska a rozhodlo se dobít Ostravu od Opavy. Tedy nikoliv vyslyšení slov Gottwaldových o zachování ocelového srdce, ale čirý pragmatismus vedl sovětské velení k obchvatu města. 15.4. překročila Československá tanková brigáda hranice republiky u obce Sudice. Do Ostravy zbývalo ještě 35 kilometrů. Dostali jsme rozkaz přemístit se na jiné stanoviště. Řeknu vám, že jsme toho měli za celý den opravdu dost. Básník by řekl, že jsme byli k smrti unaveni. Já bych řekl, že nám bylo všechno jedno. Přijeli jsme k vyvrácenému stromu. Šel jsem zkontrolovat překážku, to je povinností velitele tanku. Že je za námi jeep s nějakým sovětským generálem, kterému brání náš tank v průjezdu, jsem si na mou duši ani nevšiml. Vytruboval, až ho náš řidič poslal někam. Někam velmi daleko. Bohužel pobočník toho generála vytrhnul z pouzdra pistoli a řítil se na řidiče, že ho okamžitě zastřelí. Dva jsme ho drželi, aby to neudělal. Byla by to blbá smrt. Přestřelit 7 tanků a nechat se zastřelit spojencem s pistolí. Když jsme se někde přesouvali, což u tankistů je běžný, z frontu nebo z místa na místo, tak jsme slyšeli od těch, co nás přihlíželi, jako říkali, o, na věrno prariv bude Čechoslováky iduť. Takhle si říká, rozumíte tomu? Pravděpodobně bude průlom někde, když jdou Čechoslováci. Že nás nasazovali skutečně na důležitá místa a vážili si nás. Já si myslím, že ty Sověti ani si to tak dobře neuvědomovali, že jsme jako dobrovolná armáda. Dostali jsme zásah do věže. Udělali jsme takovou rekapitulaci a zjistili jsme, že je tam poškozené optika, ano, vyřezené, přeražené, a že je poškozený závěr kanonu, čili tank vlastně byl nebojeschopný. Čili bylo potřeba odjet do takzvaného SPAM, se to jmenovalo, to je termín sovětský, sborný punkt avarijních mašin. Během krátké doby vyměnili optiku, opravili závěr kanonu a tank byl zase bojeschopný. Proto mě velmi překvapilo, když se na mě obrátil zkušební komisař, že uděláme zkušební jízdu. Kapitán zaujal moje místo za řídicími pákami a vyjeli jsme ty cesty. To byly úzké cesty, aby se tam vyhnuli maximálně 2 povozy. Ano, po stranách tam rostly takové, řekněme, menší buky, tak minimálně 100 lety na jedné a na druhé straně. No a mezi tím tankem to maširoval, že jo, po ty silnici. A co mu překáželo, tak pochopitelně elegantně buď přejel, nebo to odstranil dolů. Čili došlo tam taky k zabití, došlo tam ke zranění koní a tak dál, k rozdrcení nějakých těch povozů. Ano. Ten kapitán měl trošku něco upito, možná, že o něco víc, a maširoval si to prostě bez ohledu na to, jaký to má následky. Sověti byli, to byli špatný kluci. Takový, jako říkám, agresiva a takový neuznával nic. A byl násilník a takovýhle ty věci. To z nás někde se stávalo, že bylo. Ale člověk se ani nedivil těm chlapcům, co prožili doma v Rusku. Jak jsou řeči o tom rabování, o tom znásilňování a tak dále. Když se dneska znásilňuje taky. A je mír. Rabování, no tak si vzal, měl hlad, tak si vzal a bylo to. Nikoho se neprosil, jo. To kdyby se prosil, tak by se nenajet, protože toho jídla nebylo. Prostě jsou věci pěšáci, kteří se dostali do toho lihovaru, vypili trošičku více a podle toho se jako opili, počínali. No.
to ve válce jako bývá dosti často takovým předělem. Ztráta cíle vědomosti, jiné nevázané chování a tak dále. Že? Slyšel jsem, že byly případy, že se staly případy, že i důstojníci se si sundali jako hodnostě, aby mohli jako se vyřádit, jak se říká, no aby s těma děvčaty něco. Byl jsem asi v půlce cesty k lesu, kde jsem se chystal schovat, protože Němci po nás pražili nesnesitelně. I když jsme prolomili jejich obranu, zdálo se, že v pasti jsme spíše my. Střepiny bušily do pancíře ze všech stran. Najednou ve sluchátkách slyším: máš na tanku Němce. Když jsem se periskopem podíval, skutečně po tanku lezli Fricové. Nikdy jsem to nezažil, až za okamžik jsem si vzpomněl, co nás učili Sověti. Sklopit hlaveň dolů a rychle otáčet věží. Tak jsem ťuknul nohou na řidiče, ten už věděl, co má dělat. Zařadil zpátečku, já roztočil hlaveň jako kolotoč a Němci se sypali dolů. Ale bylo mi horko. Co vám mám povídat? Československá tanková brigáda útočila přes Kobeřice, Chuchelnou ve směru obcí Albertovec a Boletice. Zde poprvé narazila na našem území na soustředěnou německou obranu. Na útok připravení a dobře zastřílení vojáci Schernerovy elitní armády působili československým tankistům značné ztráty. Ten první útok byl zastaven na ten přejezdu té zastávky, jo, a i byly tam také ztráty. Tady opravdu jsem byl nejblíž smrti. My jsme útočili a byli jsme před tou tratí a neviděli jsme na druhou stranu. Tak jsme popojeli a zaujali postavení a teď ten horizont takhle a vidíme, tam se pohybuje, tam se pohybujou, tak jsme je začali ostřelovat kulometem. No a teďka najednou něco většího vylezlo, já zařval palte tím nárazovým. Vystřelil jednou, po druhý a najednou bzink a už jsme to dostali. A řvu na ně, chlapi ven. Slyším, že neotvírá poklop přední, žádné ani nemuk. Ty dva byly roztrhaný s tím, jak to prolítlo a tomu ta střepina pod krk mu to vrazilo. Krev se mu valila, já za něj to nevytáhnete. To bylo moment, to byly vždycky takový momenty rychlý. A tak jsem hub dolů a chci utíkat a najednou nohy skrčili a hotovo. Už jsem dál nemohl. No prostě, jak jsme byli týden nebo 14 dní, furt jsme přijížděli, odjížděli, déšť, sníh ještě plácal. A tak jsem si vzpomněl, teď já mám ruce ještě. Tak po těch loktech, až oni si ty nohy trochu rozkývali, a pak už zase hnali. Jsme ve statku Albertovec. Tady možno bylo pokračovat v útoku těmito dvěmi cestami z Kobeřic. Na této straně máme les Křemenky, kterému tehdy podle speciálek ruských říkali jsme Fichtling. Byl to protitankový obranný úzel německý. Teď já jsem ještě slyšel, že jsme měli pár jenom nábojů dělostřeleckých a pár do kulometu. A když řekl Pierrot, tak ještě jako velitel roty Romany poručí hlásit nět horochu. No a rozkaz byl dopředu. Já jsem střílel po těch Němci, jak utíkali, ale kulomet byl tak rozhavený, tam je elektrický spouštění. Ani to elektrické spojení nešlo. Jak byl rozpálený ten kulomet, tak se musel ručně tahat jenom takovýma dávkama. A když jsme se dostávali dopředu, tak jsme dostali zásah a tím, jak jsem byl sehnutý, tak velitel roty poručíka to přeseklo vejpůli a mě to vzal jenom ty záhda a ten vzduch mě to omráčilo. Protože ve dne jsme nemohli prostě zdolat nepřítele, tak rozhodnuto bylo, že ho přepadneme v noci.
byla nasazena ruská pěchota na ty tanky a pamatuju si, že jeden takový strejda, to byl Ukrajinec, sednul si na lafetu čelního kulometu a seděl svojí hlavou proti zase kulometu hornímu. A tomu strejdovi jsem jako říkal, prosím vás, sedněte si za věž, jednak budete chráněný a jednak tady vám ustřelíme hlavu. A on povídá mi tehdy, víš, synku, jo, ukrajinsky na mě, samozřejmě jsi tomu rozuměl, víš, synku, to je můj poslední den. Celá kolona prostě potom vyjela, pak jsem řekl, najednou jsem zahlednul dvě takové jakési hromádky, takové, mně se zdalo, jako by, že to byly jako chlebská mrva kopkovaná. Najednou z těch dvou těch hromádek, jedna ta hromádka se proměnila tam. Prostě on viděl na obzor, aby lépe viděl, a byl to tank. Samozřejmě prostě okamžitě jsem navedl tento a střelili jsme. Ten tank sjel, ale udělal se čout a hořel to za obzorem. Už nebylo vidět ten tank, prostě on sjel, jo, a hořel. Ale než ten sjel, tak ta druhá hromádka zase se proměnila v tank. A my jsme to opakovali. Opakovali jsme nic, no, dostali jsme šupu do věže, couvli jsme a šla druhá rána a ta hned zápětí, už jsme nebyli schopni prostě vystřelit. No, rána a ta by byla nám osudná, no, ale samozřejmě prolitno nad náma, my jsme byli už za obzorem. A pak jsem viděl, jak poráží jeden tank po druhém. A my jsme slyšeli v těch plamenech umírajících a naříkající prostě své kamarády. Tady už před tou trati nám sdělovali prostřednictvím našeho velitele Janka a osvětového důstojníka. Hoši, je před vámi velice důležitý úkol. Jdeme zachraňovat ocelové srdce republiky a přijel se na vás podívat vrchní nebo nejvyšší aparát naší vlády a tak dále, Klement Gottwald. My jsme si mysleli svý. Ty se tam máš a my za tebe tady budeme dřít? Ne, to jsme nedělali. Tak silná byla odtamtud palba, když jsme vlastně přejeli tady ten přejezd, to jsme viděli ty žížnivý čáry těch střel, které po nás jako lítali, tak okamžitě jsme využili tady toto údolí, aby jsme se chránili tou terénní vlnou, že na nás nemohli. Ovšem rádiu bylo. Vpřed. To nepopírám. Jako. No tak jsme povíjeli těma tankama jako nahoru, měli jsme nabito, že ano. Nějakou tu ránu jsme tam jako vystřelili a to jsme měli odvetu. To jen zvonilo do té tankové věže, co oni od nás pálili. No tak teď si představte, vyjet tamhle na kopeček a dát se jim tam odstřelit. Tak to trochu není fér. Je možné, že třeba to naše vedení kvůli přítomnosti toho Klementa Gottwalda ten rozkaz před vydávali. Tady na Albertově přijeli sovětští dopisovatelé listu Krasné zvězda, to byl frontový list, jako. Vytáhli mě, až od Štětiny mě přivezli sem a tady se mnou měli takovýhle interview, jako teď s vámi. Ptali se mě na to, jak ten boj, to všechno probíhalo a tak dále. A byl u toho i přítomen náš osvětář, Čeněk Hruška, jako, a vím výslovně, že tam podávali návrh na řád vlastenecké války. To bylo po hrdinu Sovětském svazu vlastně nejvyšší sovětské vyznamenání. Ovšem poslední otázka jejich byla, jestli jsem komsomolec anebo člen strany a tak dále. No, já jsem odpověděl záporně, že ne. Jako jo. No tak to asi tak dopadlo, že to vyznamenání jsem nedostal. Stalo se nám to na přístupech k Ostravě, během přesunu na jiné pozice. Jeli jsme po polní cestě a v tom jsem zjistil podle kopečků hlíny, že jsem v minovém poli. Byli všude a naše jízda připomínala šachovou partii. Jenomže tank není figurka. Tak pan velitel, tedy jako já, pěkně ven a ukazovat cestu. To se ví, že si Němci na mě zastříleli, ale jako by byla přede mnou železná opona. Někdo ji tam držel.
že mi pán Bůh. Nikdy od té doby jsem se tak nespotil. Sedmnáctého čtvrtý se československá tanková brigáda pokoušela překročit řeku Opavu u obce Zábřehu. V raním oparu nad vodou nespozorovali silné německé postavení protitankových děl a osmi obrněnců. V následujícím souboji bylo nenávratně ztraceno pět tanků. Němci zaútočili a zbylá československá vozidla se musela stáhnout až na jižní okraj Bolatického lesa, kde zaujala obranu. Zvláštním druhem nepřítele při těchto bojích byly bunkry postavené za první republiky. Paradoxně i proti nim museli Čechoslováci bojovat. Z toho opevnění, co máme, jako je za mnou, tak z toho nějaký odpor prostě nebyl. Ale tam před náma prostě protéká potok. My jsme se dostali až k tomu potoku a tam prostě mlýn, který dneska neexistuje, tam bylo moje bojové stanoviště. Dál jsme nepostupovali, protože za tím potokem byl menší bunkr a tam jsme podporovali sovětské jako ženisty, kteří táhli minový fugas, to je přivázané nálože na desce, které byly položeny prostě na tu pevnostku. Takže my jsme šli i povely německé a my jsme samozřejmě ostřelovali ze zbraní. Mám zážitek, právě když jsem tady odsud z Albertovce byl vyslán do Velké Polomy převzít tank, potom veliteli, který padl ten Umlauf, tak jsme jeli Studebekrem a vezl tam potraviny, PHM, ano, naftu, oleje a tak dále. A já jsem seděl vedle řidiče a najednou z té pevnosti nás snajper začal ostřelovat. Ten šofér v tom autě to dostal do nohy zrovna. Začal křičet, ječet, tak já jsem místo něho musel šlapat na plyn, pomáhat mu ještě držet volant, aby jsme z toho pásma rychle ujeli, aby jsme nedostali další rán, protože než ho nabije znova a tak dále, tak už jsme byli někde jinde. Oni Němci ještě předtím ty bunkry vyrabovali vlastně. Jo, vyrabovali a přetáhli, protože ty třeba ty ocelové prvky přetáhli tam na Atlantický vál. Takže oni ty bunkry i ty zbraně vymontovali z toho a tak dále. Jo, takže aktivovat ty bunkry prostě znova nebylo tak jednoduché. Ale přesto všechno prostě některé aktivované byly. Tady v místě na Opavsku to prvorepublikové opevnění nám celkem nedělalo velké obtíže. Obešli jsme je a šlo se dál. U Dolní Lhoty jsme stáli před útokem v obraném postavení. Šel jsem k tanku Vaška Umlaufa, ale byl tam jen řidič, tak se jej ptám, kde má velitel. Hej Vašek. Šel říznout větev. Tam ho vadila při otáčení věže. Pak se ozval úplně osamělý výstřel. A Vaška jsme našli ležet v krvi za tankem. Nikdo tam pro něj nemohl vlézt, bylo to opravdu o život. Až za hodnou chvíli jsme jej dokázali přitáhnout silným klackem. Byl mrtvý. To byli snajpři. Ti byli skutečným postrachem pro všechny. Co kamarádu dostane. Na západě letci tvrdí, anebo je to skutečnost, že 50% měli ztrát. My když si to dneska mezi ochama, tadyhle toto všechno spočítáme, my skuteční tankisté, co jsme byli v osádkách tanku, tak jsme měli ještě větší ztráty než 50%. A zvláště velitelů. Protože ty ostřelovače, ty snajpery, tam se mohlo okolo tanku pohybovat 5-10 lidí, nevyšla rána. Ale jakmile uviděl, že z velitelské věžičky vystrčil hlavu velitel, tak ji dostal. Jí bylo důležité ne tak o ten tank, jako o ty lidi, aby nás zlikvidovali, aby nemohl zas dostat druhé a jel pryč. Stačilo vyřadit velitele a tank je bez boje. Já jsem radši dělal pěšáka, nežli tankistu. Já už jsem ten tank jenom vedl. Já už jsem nebyl v tanku, já už jsem jeho jenom vedl a říkám, pojeď sem a tadle a tamhle je tohle a tamhle je tamto, střelte takhle a takhle. Protože po pěšáku nikdo nestřelil, tak tam mohlo být 10. Něco mě řeklo, otoč se dozadu.
Já jsem mrknul dozadu a teď vidím, jak Němec míří. A dostal bych to tadyhle do tyla, kdybych neudělal kouk a už jsem byl dole. A ona pick do toho a spadla do toho, dovnitř ta kulička. Když jsme začínali ostravskou operaci, tak těch tanků bylo 65, ano. A během těch bojů v Polsku byly velké ztráty, u nás potom na Opavsku a při konečné fázi na Ostravu útočilo asi 8 tanků. Nejnebezpečnější tank byl pro nás Tiger, ten německý. Německé tanky měly tu nevýhodu, že všechny měly benzínové motory. A tam stačilo sebe menší zranění, aby někde něco zaiskřilo, tak ten tank okamžitě splál. Když to my jsme měli naftový a tady to někdy skutečně dlouho trvalo, než ten tank začal hořet. A nebo ne tak rychle, ne tak prudce, že když skutečně začal hořet, tak ta osádka stačila nějakým způsobem z toho tanku vyskákat. Chtěl bych říct, že tank T-34 prošel jistým vývojem. Objevil se na začátku války a byl stále zdokonalován a vyzbrojen kanonem ze 76 mm na 85. Byl to velmi účinný kanon, ale nebyl srovnatelný s kanonem ráže 88, kterým byly vyzbrojeny těžké tanky Tiger, už v tom smyslu, že zatímco kanon tanku 34 měl počáteční rychlost ani ne 1000 metrů, tak Tiger měl u kanonu ráže 88 počáteční rychlost 1200. Tomu odpovídala i schopnost, prostě průbojnost. Tiger měl průbojnost, spolehlivou průbojnost až do 2 km. Zatímco tank T-34 kolem tak 1500. Třeba tank Tiger měl čelní pancíř až 200 mm silný. Zatímco tank T-34 v kolmém průřezu měl čelní pancíř 55 mm. Ale vzhledem k tomu, že ten pancíř byl skloněný pod úhlem 60 stupňů, tak pak ta tloušťka toho pancíře vycházela trošičku více. My jsme měli rozličné střelivo. Tříštivý, nárazový, průbojný a takzvaný podkalibrný, tomu říkali Sověti. Jenomže to nebylo pod, ale to bylo vlastně nadkalibr. A ten se směl používat pouze proti tankům. A zvláště proti Tigru. Ten měl úžasnou průbojnost a těch nábojů bylo jenom 8. Ta střela měla zvláštní tvar, byla značně odlehčená, jo, nesla tvrdé jádro, která mělo prorazit a prorazilo na blízkou vzdálenost, prorazilo 200 mm. Ty podkaliberné náboje se používaly velmi výjimečně. Protože to mělo vliv na opotřebení samotné hlavně. Mohl tak třikrát vystřelit s tím, až by hlaveň byla odepsaná. Ono to vydíralo. Ale když se s tím strefil, tak to bylo 100% všecko rozsekané. Po úspěšném průlomu u obcí Bolatice a Štítiny se Československá tanková brigáda přeskupila do prostoru vesnice Háj. Odtud 26.4. začal závěrečný útok na město Ostravu. Tankisté dobili Velkou Polom, Dolní Lhotu. Ovšem u Čavisova byli odraženi. Dokonce následoval protiútok. Dvě německá samohybná děla byla zničena až u Dolní Lhoty. Třetí prapor, který obec bránil, měl na konci dne pouze 3 bojeschopné tanky. Němci se po dobití Čavisova nestačili v Klimkovicích zorganizovat. Těsně před mým tankem ale zapálili jeden tank a další 2 poškodili. Bylo jasné, že teď jsme na řadě my. Podařilo se mi zahlédnout jednoho Pantera. Stihl jsem. Tak se ovšem i naše téčko zastavilo. Vyskočím ven a slyším křik. Panzerfaust a 2 skopčáci. Vidím svého řidiče, jak je stačil z obyčejné pistole jednoho po druhém zastřelit. Jako ve filmu. To byl náš domov pomalu, pro celý rok. Tam jsme žili, spali, všechno možný. Náš živitel a ochranář, který jsme se bránili, pustošili, co se dalo, kde jsme co přejeli. To ještě nebylo nějaký topeně vybavený. Když jsme tam spali a byl mráz,
tak na tom pancíři zevnitř bylo takovýhle jinováč. Protože jak jsme dýchali, tak ty páry se na tom srážely a usazovalo se to taková jinováč. Stačilo se o to otřít ramenem a spadl kus ledu na nás. Vzadu je teploučko, ale vevnitř ne. Ono něco od toho motoru šlo, to teplo, ale to v zimě nevytopilo nikdy, to kožichy je. My jsme o něho pečovali skutečně jako o svůj vlastní. To bylo naše všechno. Představte si, já jsem tady za tuto éru vystřídal 7 tanků. Trvale jsem měl první tank na Dukle, to je pravda. Až na Jaselskou operaci, kde jsme vlastně vyletěli na mině, a druhý tank už jsme dostali až potom, když nás předvezli zpátky sem na polské území, a to přišla celá zásilka, přivezli to vlakem z Ruska jako do Krosna. Polské město Krosna, tam byla stanice a tam oni nám předávali tyto nové stroje. To byste nevěřili, jakou úctou a láskou. On ho políbil, ten tank, a říká, važte si ho, to vyrábějí děti. Já byl ve věži z tamhle té strany, nabíječ byl z pravé strany, pode mnou byl střelec. Ten střelec má po levé ruce takzvaný otáčení věže. Má to jednak jako mechanicky přímo ručně a má to taky elektricky. Když potřebuje větší úhel natočit anebo rychleji pootočit věží, tak používá elektricky. Tady na pravé ruce má takzvaný na výšku toho děla. Říká se tomu elevace, to znamená nahoru, a deprese, to znamená sklonit hlaveň dolů. Jako. Těma dvěma rukojetěma vlastně ovládal střelec kanon a i vedle společný kulomet. Na té rukověti, jedni podívejte se, tam je páčka, a to je vlastně spoušť pro kanon, toto. Jeden rána, jeden zásah. Ale většinou to byl průbojná, když to bylo zděny nějaký nebo nějaký něco tvrdšího, tak průbojná by byla díra a hned v tu ránu nárazovou. A zas do té samé díry a tam to dělalo svý. Takhle. Ale většinou jsem se strefili, většinou, já měl střelce, byl taky výborný. A když trošku blbnul, tak jsem ho zezadu kopnul a říkám, co blbneš? A už to bylo. Až dole sedí řidič. Takhle, jsme ho do něho kopali. Jsem jako kopnul, to znamená dopředu. Když jsem udělal takhle doprava a když jsem udělal takhle doleva, to bylo domluvené znamení, poněvadž zvukově my jsme se nemohli slyšet. Pravda, bylo zapnuté někdy to vnitřní rádio jako, ale z pravidla jsme se dorozumívali takhle. Někdy se muselo zařadit i pomost kladivem. Dorazit tu rychlost dovnitř. Někdy se zasekla i převodová páka, že se tam muselo pomoct tou montpákou tu rychlost zandat nebo taky vyndat někdy. Můj řidič strašně chtěl na velkou a prosil mě zastavím. Já povedám, nezastavím, jsme na volném prostranství, až tamhle. Teď jsem ukázal, tam už byly takový stromy, ale tam byl barák a říkám, až tam dojedeš, tak to zastavíš a polítneš. Teďka já říkám, tak stůj. A on mě poslal někam a říká, už nemusíš, já to vyhodil i s tím. Měli jsme jeden ten kotlik, já to vyhodil i s tím ven. A bylo po všem. Vodka se pasovala spíš po útoku, nebo prostě kdy k nám ty provianťáci jako přijeli. A já jako velitel jsem to měl pod moci. A nebylo to moc, na těch 5 lidí to byla půllitrová lahev, jakože. No fasovali, ale ne, aby se to chlastalo. Nějak, to ne. Třeba já, co měl svůj tank, tak jsme měli tu polní láhev takovou. A to, co se fasovalo, já jsem to tam všecko nalil. Kluci prosili, dej mě trochu, ať mám kuráž. A potom žádnou kuráž nedostaneš. Buď rozum,
musíš mít a víc nic. A to bylo moje, to jsem nikomu nedal. Říkám, až jak vydržíme. A my jsme velitelé dostávali na 10 dnů nějaké ty sušenky, že jo, a ty konzervy, jenže vím, že bylo 320 cigaret. Nějaký zvláštní snídaně nebyly. Za námi kuchyně těžko málo kdy, aby přišli a přinesli něco teplého, nebo to ne. No tak to na poli třeba zeli, tam uviděl, tak to zeli, nachroupal se, nějaký ten chleba byl, jsme měli železnou pajku, jak se tomu říkalo. No tak tam byly nějaký suchary, no ale to už bylo v nouzi, kdy už nikde nic na poli nebo něco nemohl sehnat. A to bylo zeli, mrkev a takovýhle věci. No a koušiček toho chleba vždycky černýho a pečenýho na voleji, ne. A smrdělo to jako nafta, takže my jsme byli prosákli naftou všude. I vevnitř, i zvrchu. To bylo černý, my jsme byli jak horší jak cikáni, špinaví, jak negři. Já jsem jel do útoku, já musel mít cigaretu v puse. Jak jsem vyhodil cigaretu, tak mě nervy, byl jsem nesvoj. Jak jsem měl cigaretu v puse, tak já jsem byl měl jako nic to, no. Trvali jsme jak tygři. Taky ze první dní ty bojů, tak jsme byli všichni ochraptělí, protože on zval na mě to řval. Jo, prele, kam to koukáš? Kam to točíš? Proč to nenabíjíš? Krucifix, jo, tvoju mať. To ani rodina snad tak nedrží pohromadě, jako my jsme museli držet. Protože my jsme byli závislí jeden na druhým. My jsme museli spolehat jeden na druhého. Díval jsem se na něj dalekohledem a měl jsem ho přímo před sebou. Viděl jsem jeho výraz v obličeji. Pomalu si nasazoval panzerfaust na rameno. Já rychle volal na nabíječe, aby ten zatracený kulomet dal rychle dohromady, nebo že se nebude stačit divit. To už mi tekly čůrky potu na zádech. Němec sahal po spoušti. Nevěděl jsem, jestli je nabitý kanón, a představte si, že byl. Bylo to o sekundy. 28.4. pokračoval útok československých tankistů na obec Čavisov. Byl několikrát odražen. Teprve po dělostřeleckém přepadu a zadýmování německých stanovišť se podařilo obec osvobodit. Bylo zde zničeno několik děl a zlikvidováno 5 odstřelovačů. Večer se tankisté pokusili pronásledovat nepřítele ustupujícího na Hýlov a Klimkovice. 2 tanky však uvázly v lese plném záseků a bahna. Brigáda měla toho dne 4 mrtvé a 20 zraněných. Do Ostravy zbývalo ještě 10 kilometrů. Neznám ani jednoho spolubojovníka, který by tvrdil, že strach nemá. Všichni jsme se báli, všichni jsme měli strach. Ale tak nějak nás vedli naši velitelé zkušenější, že strach je vlastně míra odpovědnosti toho, kterého prostě bojovníka, a svědčí o tom, že vlastně chce splnit úkol a zůstat naživu. Já než jsem šel do útoku, tak to se mnou hrálo, říkám, jen aby to vydrželo. A jak jsem do toho seta, rozjeli se, ze mě to spadlo a já začal komandovat. Poroučet, ty to udělej, a už jsem nemyslel vůbec, jestli to přežiju nebo nepřežiju. Každý má strach. Jen záleží na tom, jakým způsobem, jak ho dovede tlumit. Já jsem musel udržovat určitý směr. Já jsem se eventuálně musel, já nevím, vyhýbat nějakým těm překážkám nebo podobně, případně manévrovat, a neměl jsem asi na ten strach čas. Ten strach přišel až, ten skutečný strach, až po. Nejhorší bylo pro nás východiště k útoku, když my jsme tam čekali, ale jak už se jednou dostanete do té vřavy, snad ani nejste člověkem. Ten mozek pracuje, že kdo dřív, když vy jste mě neublížil, jenže já jsem na jedné straně a ten člověk je na druhé straně, že? Tak kdo dřív, jak se říká, je rychlejší, tak ten to přežije. Já vám řeknu,
v takový vřavě a v takovém letu, to snad už ani není člověk. My jsme byli pololidé, my jsme byli automaty, nebo já nevím, co nás prostě hnalo dopředu a tak dále. A jestli budu žít nebo nebudu žít, to mě nezajímalo. Nevěřím tomu, že by někdo byl jako bez strachu. Jo. Vím, že jsme si už kolikrát říkali, že radši, kdyby už mě to jako vzalo, v těch podmínkách, co přicházeli, ale řekneme po větrnosti, jak na Dukle, tak tady Ostravská Opera, kdy to byl rozbahněný terén. No a když potom zůstanete stát, no to je cíl a na ten velký cíl střílí i ten pěšák z toho pušky. A tak jsme vyjeli do útoku a teď já prostě jsem jako velitel pozoroval vojště a dával jsem rozkazy k palbě. A ten střelec chytil se prostě toho čelní opěrky, nereagoval vůbec na moje pokyny, moje rozkazy a tak dále. Teď já jsem šarpal s ním, prostě třepal, žval jsem po něm a tak nic nepomohlo. Já jsem prostě byl bezradný. I najednou takový jako z rezignace jsem mu napálil do žeber pěstí, prostě co samozřejmě v tom měl jsem síly. Najednou se vzpamatoval on a začal prostě reagovat a už dál jsme pokračovali v útoku naprosto jako suverénně. Jak jsme měli z té silnici sjet, sama hromádka, sama mina. Jako, to bylo zaminovaný, že jsme nemohli z té silnice jako uhnout. Tak jsem říkal nabíječi, běž a odstraň ty miny, aby jsme tím tankem tam mohli jako vjet. On to byl Slovák, to byli nově nabraný hošiak tohle. A říká, pan Rotry, zastřel těm a já nepojdem. Tohle bylo. No a co mi zbývalo? Řidiče nemůžu na to poslat, protože ten musí jet. Tak jsem musel sám vylít z toho tanku, takhle jsem ty míny před sebou rozházel, udělal jsem si průjezd a jedem. A to mě hrozilo, že mi řachne v rukách ta mína. Bojí přímo. Já jsem nad tím jako neuvažoval. Neuvažoval prostě, že usmrcují lidi, že je porážím, protože to prostě bylo neodmyslitelné. Říkám, zprava pancerfaust, jako ta pancerová pěst. A říkal, zatoč doleva. On udělal doleva a tím zadkem ho srazil i s tou pancerovou pěstí. A tak jsme se tam párkrát otočili, no, kolik v tom zákopě jich zůstalo, to už nebyla naše věc. Já jsem nešel vraždit někoho nebo zabít a tak dále. My jsme byli i nábožensky vychovávaní. Nezabiješ, ano, jako věřící jsem s touhle podmínkou šel a trvalo mi hodně dlouho, než jsem poprvé zmáčk spoušť. To vám přiznávám. Ale když jsem viděl, co se děje okolo, kolik mých kamarádů na toto všecko doplácí, tak mi nic nezbývalo. My jsme vlítli do sklepa a tam naše čtyři samopálníci jsou mrtví, podřezaný jako beraní, přirozeně uřezaný, všecko tyhle to uši a nosy a takhle je zamordovali tam. No tak to už do člověka už zas vlítla i na energie a to nesmíme dopustit. Kubince po hrozném mučení nakonec ukřižovali na vrata. Na vrata statku u domu Píkových. A ty letadla jak bombardovali, jedna puma spadla těsně vedle na ten břeh, ulomilo to obrovský balvan hlíny, který mě udeřil a srazil mě do toho tanku. To bylo moje štěstí. Ty všichni, co byli vzadu, ty byli mrtví, museli jsme zastavit, aby jsme ty mrtvoly sundali, aby je ty další tanky nerozjeli. No, musím konstatovat, že jsem měl mnohdy víc štěstí, nežli rozumu. Ale moje heslo, víte, jaký bylo? Padne jich po boku tvém 1000 a 10 000 a k tobě se to nepřiblíží. Někdy se skočilo prázdný barák. Chlapi, nikdo tu není, jdem se podívat. Najednou někdo tam, dítě třeba ve sklepě zabrečelo nebo něco. Otevřeli, teď oni zůstali stát, mysleli, že to jsou Němci, že to postřílej.
A když uviděli, že to je nějaká jiná uniforma a my jsme ty lvíčky a to jsme měli na opaskách. Je, teď to jsou československý ty znaky. No a už bylo dobře, že jo. Tohle se mi stalo někde u Klimkovic. Zjistil jsem, že do nás střílejí tanky a samochodky umístěné někde vpravo od obce. Hledal jsem proto nějaké postavení, odkud bych je mohl rychle zlikvidovat, aniž bych byl sám ohrožen. Kousek dál byl osamělý domek. Rychle jsem se dostal za něj z druhé strany a všiml jsem si, že právě za ním je ukrytý německý tank a stojí přímo proti oknu. Stačilo jen otevřít slušně dveře. To víte, že jsem přitom neklepal. Provedla 38. armáda generála Moskalenka obchvat Ostravy od západu. 3. tankový prapor Československé tankové brigády potom postupoval přes Vřesinu, Porubu, Svinov až k Brodu přes Odru. Pro další postup tankisté využili starý úvoz povlečce, který Němci z neznámých důvodů nezajistili. Část tanků se potom probojovala Těšínskou třídou až k nezničenému mostu přes Ostravici do Slezské Ostravy. Tento most dnes nese jméno Miloše Sýkory, odbojáře, který údajně zahynul při přestříhávání drátů podminovaného mostu. Před tím mostem jsme zastavili, protože jsme viděli na obloucích upevnění bedinky. No samozřejmě dráty dolů, no tak co to mohlo být? Nálože. Němci ustupovali, to byl jejich ústupový most. Protože my, když jsme tam zajeli, tak říkáme, aha, tamhle vyhozený most, ústupovej tohle je. Tak jsme tank otočili napříč toho mostu, aby jo, i kdyby nám někdo, jak se říká, dal podržce, tak aby tam nemohl projet. Podařilo se nám tady přes to náměstí, to si pamatuju, dojet až sem k mostu. A tady před tím mostem už stál můj kolega, předchozí velitel, to byl Ivašuk, ano. A tak jsme se domlouvali, protože žádný dlouhý domluvy neplatili. On prostě zvedl ruku, takhle mávnul, že pojede tam. Já jsem zvedl ruku, rozumím, ano, a on jel. Já jsem měl za úkol ho zajišťovat. Já nepočítal, že přejede most. Já myslel, jak jede tam most, tak nás vyhodí. Já už jsem se viděl, jak letím s mostovkou do vzduchu. A Ivašuk si sedl na náboje. A proč velitel, který věděl, že už dráty jsou postříhaný, nesedl do svého velitelského místa, ale sedl na nábojnici. On jel vlastně tím mostem, pálil ze zbraní, my jsme rovně stříleli, ano, tam do těch protilehlých budov. Když už ale dojel do konce, tak jsem vlastně viděl, že dostal zásah pancéřovou pěstí. Jedna pancerová pěšla do věže takhle a přesně tam, kde je místo střelce, byl mrtvý hned, pochopitelně. A další dvě střely šly za věž do motoru, do motorového prostoru. To bylo zase pro mě a pro toho štěstí, ač jinak bychom nebyli. Některým těm hošům při tom zásahu se podařilo vyskákat z tanku, sice raněný, popálený a tak dále a přebíhali po tom mostě sem. A my jsme intenzivní palbou vlastně umlčovali tam v těch oknech, aby ty hoši živí mohli aspoň sem přeběhnout. Bejtia na obraně, tam jako Němci byli. Já bych nevyhazoval most s prvním tankem, když to byl ústupový most. Zásada byla vždycky pustit 2-3 tanky a pak ho vyhodit. Tohle to já mám všechno poslouchat, všechno brát a nic bych do toho, ani slovem bych nezavadil. Jen kdyby mi neříkali, že mě zachránil Sýkora život. Jak nám mohl zachránit život, když byl už mrtvý? Při mém pobytu a celé té činnosti u Sýkorova mostu jsme Miloše Sýkoru neviděli. První moment, když jsme byli v Čechách,
A zvláště v Ostravě jsme říkali, že lepší lidi jsme neviděli. Přiběhlo k nám spousta místních, takhle v náručích nosili balíky cigaret. To vidím, jak dnes, jak řidič otevřel příklop a oni mu to tam takhle na klín nasypali. Jako salámy, uzeniny, piti. Opravdu Ostraváci se zachovali milionově. Potom další, jak byli, tak si říkali, no, proč tam lez, někdo tě tam hnal, proč to dělal, proč jste tam šli, kdo vás nutil. No, jsme říkali, my jsme šli dobrovolně osvobodit republiku. No a že se nám to povedlo až do Ostravy a Ostrava se osvobodila, tak jsme byli na to hrdí. Někdy ta vlast možná trochu na nás zapomněla.